Boleticích se všichni věřící sešli v brzkém středečním ránu na slavnostní mši svaté, které jsou jakousi adventní přípravou na narození Páně. Důležitým symbolem při této mši bylo světlo jako takové. Mírou přibývajícího času, který přibližuje nás narození Páně, toho světla přibývá stejně tak, jak se rozříhají svíce na adventní věnce, že čím blíž k Vánocům, tím toho světla je více. Na této mši se sešli také žáčci místní základní školy, kterým tato událost předznamenala výuku ve škole. Byl jsem překvapený tím, že jednak bylo hodně lidí, což mě mile překvapilo, že i na všední mši svatou chodí poměrně dost lidí a samozřejmě i to, že přichází dost dětí, když dneska napadlo hodně sněhu a přišlo možná o těch dětí méně, než bylo připravených svíček pro děti. A strašně se mi moc líbil celý průběh mše svaté, protože byl takový jakoby i díky těm zapáleným svíčkám takový slavnostní, možná i takový romantický, takže jsem prožil hezké a krásné středeční ráno. Tato mše byla symbolem společného vnímání doby adventní. Z Bolatic Markéta Jeníková.